dnešní době kybernetiky, sítí, aplikací, opravdu v tom předvánočním čase přeji, ať se vám podaří od tohoto všeho se oprostit a udělat si tu skutečnou vánoční pohodu a do nového roku hlavně zdravíčko. Dovolte mi popřát vám vskutku pokojné prožití svátků vánočních, do nového roku plno sil a spokojenosti. A vám, milé děti, pro které jsou Vánoce tím nejkouzelnějším obdobím v roce, přeji, abyste pod stromečkem našli ten váš vysněný dárek a doufám, že letos k nám bude zima mnohem štědřejší a po letech opět uvidím na zamrzlém rybníčku nebo zátoce spoustu kluků s hokejkami a spoustu děvčat, která dělají první krůčky na bruslích od Ježíška. Přeji krásné Vánoce, do nového roku všechno nej a užívejte tu sváteční náladu. 5, 4, 3, 2, 1.